Vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Na dvorečku. A přišli jsme do bytu Pavla Chalupy. Do ateliéru. Pavla Chalupy. Já tě zkusím představit, když je to hrozně složitý, protože Pavel toho má za sebou strašně moc. Ale tak jsme se domluvili, že to zestručníme a že řeknu, že je to autor projektu související s paměti a uměním. Ano. A s židovskou kulturou. Česko-německo-židovskou kulturu, ale ta židovská tam hraje velkou roli. A je to správně. Ano, vystudoval jsem divadelní fakultu, herectví. A ještě je spoluautor nebo autor projektu, autor projektu o stoletých lidech, narození 1918, má to dva díly. No a pak ještě tisíc dalších věcí děláš. Ano. Tak asi bychom se možná začali bavit o té paměti. Paměti a umění. No, ta vlastně tvorba, kterou jsem zahájil v roce 2000 projektem festivalu 9 bran, což je německo-židovská kultura, což byl takový záměr pojmenováno po Jiřím Langrovi, po jeho knížce 9 bran, což byla taková snaha probudit tady v Praze fenomén té česko-německo-židovské kultury, která vlivem historických událostí přišla o ten fenomén nejdřív ten německý, potom židovský a zůstal jenom ten český. Čili ten můj záměr byl vrátit se k tomu nádhernému období meziválečnému, mezi první a druhou světovou válkou, samozřejmě, která byla potom ta záležitost byla hodně tragická, spojená s holokaustem, potom samozřejmě s odsunem a nakonec zůstal jenom ten český fenomén, který byl velmi ochuzen tím pádem o to umění, o tu kulturu, která mě osobně chyběla, tak jsem se rozhodl, že ji probudím. A ten festival vlastně dramaturgicky byl postaven na tom, že budu seznamovat českou veřejnost nejen s tou česko-německo-židovskou kulturou, ale že vlastně každý rok představím židovskou kulturu vybrané země a do té země pojedou čeští umělci představit tu naši, to naše pojetí a ti umělci z té země vybrané přijedou sem a tady zase do Praze budou seznamovat českou veřejnost s tím svým pojetím té kultury. No a jaký země se vybíral? Takže bylo třeba Argentina, Turecko, Spojené státy, Rumunsko, Polsko. A tam se jako všude jel? Ano. S nějakýma vybranýma lidma, který si vybral podle čeho? Podle toho, jednak samozřejmě velké hledisko je ekonomické, to znamená, žádné moc velké ansámbly se mnou jezdit nemohly, takže to byly většinou komorní věci, byly to skupiny hudební třeba do 5 osob, nebo divadlo menší chorem, to znamená třeba 2 herci a k tomu celý ten tým, to znamená 10-12 lidí vycestovalo. Filmy samozřejmě, protože film není náročný po té ekonomické stránce. No a třeba v případě ruské židovské kultury například, když jsme jeli a seznamovali jsme v roce 2005 českou veřejnost s tou židovskou kulturou ruskou, tak tam to pojali velmi, velmi oficiálně, takže já, když jsem přijel do Moskvy, kde jsem byl vlastně poprvé v životě v té Moskvě v roce 2004, když se vybírali umělci, tak to bylo jak když konkurs na nějaký film obrovský. Takže přede mnou defilovali na jevišti té židovské obce moskevské, defilovali umělci všeho možného žánru, takže tam byl jazz, klasický klezmer, divadelní soubory, zpěváci, vybírali prostě i umělce jako druhu výtvarného umění například. Tak to bylo velmi zajímavé. A část z nich pak teda jela do ano, Prahy. A já jsem si vybíral, skutečně jsem si mohl vybrat, to bylo skvělý. To bylo úžasné. A třeba když jsem jel do Rumunska, kde v Bukurešti funguje už skoro 150 let divadlo, které hraje v jidiš, má obrovskou historii, tak to bylo jasný, že vezmu jenom tohle divadlo, protože to souviselo se židovskou kulturou a oni samozřejmě kromě toho jidiš představení měli i svá současná představení na současná témata. Takže spolupráce potom s divadlem v Dlouhé byla taková, že ta divadla přijala a odehrála svá představení. Všichni ti umělci se museli nějakým způsobem ale jako dotýkat teda
židovského tématu. Židovského tématu. Ano, židovské kultury, nějakým způsobem. Jo, ale nemuseli to být židi, ale mohli třeba ne. představení ano. o židovské kultuře. Ano, přesně tak, přesně takže tak. Takže toho bylo tolik? To třeba Slovensko, to je, byla součást vlastně každoroční přehlídky devítibran, slovenští umělci, tak tam jsem dokonce měl představení v divadle na Vinohradech a přivezl jsem tehdy Tisa, který ho hrál Marian Labuda. Úžasná inscenace, úžasný text a úžasný výkon, kdy ten Marian Labuda neslezl z jeviště. To vlastně připravilo divadlo Arena v Bratislavě. Jejím šéfem je Juraj Kukura. Takže s Jurajem jsme se domluvili, že přijede to představení do Prahy. No a bylo to tak úspěšné, že jsem to přivez ještě druhý rok a s novým představením, které se jmenovalo Husák. Což bylo zase, to byl takový triptych představení, který v divadle Arena v rámci právě té paměti, ke které se zase vracím, že ta paměť sehrává tu velkou roli v těch uměleckých vystoupeních, že tam bylo představení komunismus, Husák a Tiso. A každý to představení se vracelo k nějaké historické etapě, ve které se to Slovensko ocitlo. No a Tiso byl teda neuvěřitelný úspěch a Husák samozřejmě taky. Tam v tom představení hráli Husáka ve třech jeho životních etapách tři herci. A toho vlastně starého Husáka, který bilancuje svůj život, na závěr hrál Emil Horváth mladší. Hele, a proč jsi brala židovskou kulturu? Máš s tím něco společného, jako že třeba předci byli Židi? Mám. Maminka moje se vlastně narodila v roce 1942 neznámo kde, někde v lágru v Maďarsku. My do dneška nevíme přesně kde, ale její maminka pocházela z Mukačeva, z té židovské komunity na Ukrajině. Zamilovala se do maďarského frajera a odešla s ním do Pešti, do Budapešti a tam ona byla přesvědčená marxistka, židovka, to spojení je šílené, a ještě pracovala v ilegalitě jako proti Hortiovskému režimu. Takže ten její přítel jí zradil a udal jí, protože měl strach o svůj život. Tím pádem ona už těhotná se ocitla někde, kdesi v nějakém táboře a v roce 1947 ji našla ta její maminka, moje babička, ji našla v nějakém sběrném táboře v Chorvatsku. Takže její máma přežila. Přežila, neuvěřitelný. A přežila i ta moje maminka. Jako miminko. Vlastně někde putovala. Se někdo musel o ní nějak starat vždycky? No, tam říkali, že byla potom nakonec úplně, vlastně byla v nějaké rodině v Chorvatský. Takže si ji odvezla, jeli přes Slovensko a na Slovensku se zase vraceli pogromy. Takže to bylo poválečné období velmi tragický, poznamenaný vlastně ještě, nebo umocněný tou nenávistí vůči Židům, kteří se vraceli zase z koncentračních táborů a vraceli se do svých bytů, do svých domů a najednou zjistili, že tam žije někdo jiný. Nebo dokonce se stávaly věci, že předali majetek někomu a on jim ho nechtěl potom dát. Takže ta vlna těch návratů byla poznamenána taky velkou vlnou sebevražd. Že se s tím ti lidé, kteří přežili ty útrapy, to strašné utrpení v koncentračních táborech, tak vlastně se nedokázali už smířit s tím, že ještě tohle je čekalo po návratu. A taky velká vlna emigrace. No a moje maminka s babičkou, se svojí maminkou putovala z toho Slovenska do Čech, do Teplic, tam zůstali. A tam se narodil. A tam já jsem se pak narodil. A v těch Teplicích vlastně ta babička jakoby zatáhla za sebou železnou oponu. To znamená všechno, co se týkalo židovství, všechno bylo zapomenuto. A protože měla strach, že se to může vrátit. Jasně. Takže se to všechno úplně smazalo. Ta, zase se vracím k té paměti. Ta paměť se vymazala, vyrezetovala, moderně řečeno.
A vlastně jsme se všechno tohle, co vyprávím, dozvěděli, až když babička umírala. Mm-hmm. Na smrtelný loži. Že to ze sebe tohle všechno vyplavila. Aha. A já jsem se bavil o tom se Standou Motlem, s významným naším publicistou a dokumentaristou, mm-hmm. který mi poradil, že v Mnichově existuje centrála Červeného kříže, mm-hmm. ve které je databáze těch nalezených dětí po válce, které Červený kříž vydával těm příbuzným nebo rodičům, že, kteří se našli. Mm-hmm. A tam prý musí být dokumentace. Takže se na to chystáme s mojí sestrou, protože moje maminka už ztratila paměť, ta už je nesvéprávná a její práva tedy lidská zastupuje moje sestra, je jejím opatrovnicí, takže z dokumenty vyrazíme do toho Mnichova, jestli to tam najdeme. Uh-huh. Jestli tam najdeme nějakou tu historii zase. Uh-huh. Zase paměť. Uh-huh. Zase ta historie mě provází i v tom, uh-huh. i v tom rodinným osudu. Takže takhle to je s mým uh-huh. židovstvím. Uh-huh. A tady tenhle ten fenomén, teda to, že ty lidi prostě to se snaží ze sebe v sobě nějak jako potlačit, tak to si zaregistroval třeba i právě když jsi vyspovídal stoletý lidi, když jsi dělal tuhle tu knihu? Říkáš to dobře, protože ta orální historie už mě provázela v průběhu toho festivalu Devíti bran. Samozřejmě já jsem se seznamoval se spoustou umělců, kteří prošli peklem a vlastně přežili to peklo a oni dál se umělecky třeba vyvíjeli do úžasných profesionálních výšin. A já jsem sbíral vlastně v průběhu toho festivalu 16 ročníků jejich paměť. A když se blížil rok 2018, a to znamená z té výročí vzniku Československého státu, tak jsem se rozhodl, přece to je úžasná příležitost zaznamenat to výročí, ne jako globální výročí, ale v osudech těch lidí. V originálních, unikátních osudech těch lidí, kteří vytvářejí tu kolektivní paměť. No a vlastně 4 roky od momentu prvního nápadu jsem začal sbírat se svými kolegy, které jsem do toho projektu zasvětil, jsem začal po republice jezdit a sbírat ty příběhy. Mm-hmm. Bylo to velmi složité, protože samozřejmě existuje tady to GDPR a když mm-hmm. jsme oslovili třeba nejdřív takové vybrané okresy, jako byl Nymburk nebo Břeclav, tak nám ti starostové řekli, máme tady někoho, ale my vám to nemůžeme říct. My vám nemůžeme sdělit, kde bydlí. Čili, no a jak se to řešilo? Čili my jsme řešili, nakonec mě napadla věc, že existuje přece důchodový systém a v tom důchodovém systému jsou všichni, kdo se narodili v roce 1918. Takže já jsem šel na Ministerstvo práce a sociálních věcí. Tam mi sdělili, že těch lidí v tom roce 2014-2015 je asi 970. Aha. A že samozřejmě k ní mají přístup. A teď jsme řešili, jakým způsobem. Takže se to udělalo. Takže paní ministrně napsala všem dopis, že se tady chystá tenhle projekt k významnému výročí Československého státu a že má k dispozici tady vlastně tu produkční společnost, která to udělá a že žádá, tedy pokud ti příjemci toho dopisu se chtějí toho projektu zúčastnit, ať napíšou, že může ministerstvo předat ta data nám, takže to šlo na ministerstvo a z ministerstva se to předávalo k nám a pak jsme za nima jezdili. A kolik se jich teda muselo z těch 900? 70, asi 8 nebo 80. 70. Což byl docela dobrý vzorek, protože my jsme zjistili, když jsme navštěvovali některé ty naše respondenty, tak jsme zjistili, že třeba někteří už nejsou ani fyzicky, ani psychicky schopní se toho projektu zúčastnit. A tady jich je teda kolik? 78. Takže všichni, co se přihlásili? Téměř všichni, co se přihlásili, jsou zaznamenáni v té knize. A z nich se vybral takový vzorek, který reprezentuje vlastně těch 78 z různých aspektů, jako ženy, muži, sociální nějaký zařazení, tak vlastně jsme udělali 7 celovečerních dokumentů hodinových, ve kterých se objevuje 8 z nich. Aha. Takže například v jednom dokumentu máme 2, kteří jsou z Moravy,
jeden pán je z Krnova, jeden pán byl ze Šidbořic, což je Jižní Morava. A tam se ukázalo takový zajímavý fenomén zase těch Moraváků, že jeden pálil slivovici a jeden zase vyráběl víno. Takže měl vinohrad. Ten měl sad a ten měl vinohrad. Takže my jsme ty dva dali k sobě, že to jsou dvě různé kultury, ale vlastně jsou v jednom kraji. A to bylo hrozně zajímavé, protože pán, co byl z Krnova, pan Ředina, tak ten byl v našem projektu vlastně jedinej, který měl manželku přibližnou svému věku. To byl jediný pár, který spolu žil celý život. Paní bylo, myslím, 96 let a jemu bylo 100 let. Takže ti byli jediným párem, který vlastně se dožil toho, toho výročí. A pak jsme měli pana Koníčka, což byl člověk, který žil tady v Praze, ale on emigroval v roce 68 do Kanady. A ten, to byl violončelový virtuos, který v Kanadě začal učit na univerzitě a po roce 89 se vrátil zase zpátky do Česka, do Československa. A pak samozřejmě do a žil v České republice. Co je teda ty lidi spojovalo? Nebo když teda vezmeme tu druhou světovou válku, tak jestli tě třeba překvapilo něco, co třeba jako šlo tak jako napříč těma výpovědma? Tak zajímavý na nich bylo to, my jsme ještě dělali velkou výstavu fotografickou na Piacetě Národního divadla v tom roce 2018. A tam přišlo 28 z nich, z těch 78, 28, kteří se dožili 100 let. Někteří přišli se podívat na tu vernisáž. Je takhle, takže oni ne všichni se, dožili 100 let. Ne všichni se dožili. Ale narodili se, pro nás byl směrodatný ten ročník 1918. Ale nedožili se teda tím pádem vydání té knihy. Někteří se nedožili, ale 28 z nich ano. Takže i ti příbuzní dostali, většina se nedožila, ale ti příbuzní dostali ty knížky, jo. Vlastně to taky bylo, a to je zahrnuto v těch příbězích, že tam jsou společné fotografie, my jsme dělali vlastně i archiv pro tu rodinu vlastně se dělal, takže pro tu rodinu je to vzácná věc, že jsou zařazeni do této encyklopedie stoletých a že vlastně jsou, že mají zmapován knižně ten příběh jejich rodičů nebo prarodičů. Co je na nich zajímavé? Co na nich bylo zajímavé? Zajímavé bylo to, že přežili všechny ty hrůzy, protože samozřejmě to 20. století bylo hodně turbulentní a přežili to do 21. století a že dokázali vlastně hodnotit ten život s velkým nadhledem a s velkým odpuštěním vůči tomu, co, kdo jim třeba ubližoval a tak dál. Tam je to odpuštění, to je velká devíza jejich vlastně spokojeného, šťastného života nakonec. Druhá věc byla pro mě zajímavá, že ať se říká, že se nechováme správně a dobře ke svým rodičům, tak z těch 78 jenom ve dvou případech se nám stalo, že jsme byli svědky velmi tragického osudu toho, že je někdo z rodiny podved, nějakým způsobem okrad, nechal je na pospas úplně, jako, že se o ně nestarají. Takže velmi pozitivní zpráva o tom, jak se staráme jako o své rodiče. Většina z nich prostě dobře stará, dokonce většina z nich žila s nima ve společné domácnosti. Tady ti Moraváci naopak, ty ještě žijou sami a jako, mají svůj záhumenek a mají svý životní prostředí, svoje, prostě do kterého jim ty rodiny vstupují, jenom jako jestli, že se o ně starají. Takže to bylo zajímavé. Strašně záleží na harmonickém vztahu v té rodině. To byl úplně skvělý moment toho poznávání života těch lidí. A třetí věc byla, jednak to je geneticky daný u některých samozřejmě, ale třetí věc byla, že všichni sportovali. Že všichni vlastně v mládí byli organizováni v Sokole nebo v Orlu, v těch tělovýchovných institucích. Ten lék na tu dlouhověkost. To je taky velký lék. A co jako bylo zajímavé, že oni někteří dokonce i v tomto věku ještě udržovali nějak tu tělesnou schránku nějakým jednoduchým cvikem, ale pořád něco dělali, nebo chodili hodně. A důležitá pro tu dlouhověkost byla činnost. Něco prostě pořád dělat, něčemu se věnovat. Takže ti, kteří přežili tu stovku, což byl třeba pan Laváček, to je tenhle ten pán na té knížce, tenhle ten pán se dožil 104 let. A i ta paní za ním, ta Helmtraut Langrová, která je taky na té úvodní, což se nám teda jako zajímavě povedlo, prognostik by řekl, to jste měli spočítaný, neměli, ale zůstali nám, tak ti se dožili 104 let.
Takže jsme měli štěstí a oni všichni něco dělali. Třeba pan Laváček se věnoval etymologii, takže on hledal pořád v kronikách a v historických dokumentech názvy a hledal, jak ty názvy vznikly, třeba v mapách. Jo? Mm-hmm. Tak to byl velmi činorodý člověk a ještě do těch svých 104 let, ještě když oslavoval 104. narozeniny, tak navštěvoval své kamarády v takové hospůdce na stadionu blízko Kralup nad Vltavou, což byla taková menší vesnička a tam s nima trávil čas a náramně bavil, měl ohromný smysl pro humor. Mě by zajímalo, jestli si to pak musel nějak konzultovat s historikama a jestli ty lidi si to pamatovali dobře. Třeba právě to v období druhý světový, jestli tam třeba si trochu jako nevymýšleli, ne jako záměrně, ale že si přece jenom jakoby ten mozek tu minulost trochu upravuje. S historikama ne, ale velkou korekcí byli ti příbuzní. Aha. Kdy třeba napravo, táto tam si nebyl tehdy, co to vykládá, on byl, tady byl, tohle. Takže ta rodina, která byla přítomna tomu natáčení, tak hodně někdy jako byla ta korekce. Ale nebylo to často. Většinou si dobře pamatovali, protože se to týkalo jich samotných. Oni nějak nekomentovali nějak široce ten historický, tu etapu, jo, ale vlastně přes ten svůj život. Což byl třeba případ paní Šrůdkové, která má krásný dokument na webu České televize, narozena 1918, která měla právě problém s tou okamžitou pamětí. Ona si třeba nepamatovala, když jsme k ní přišli druhý den, tak si nepamatovala, kdo jsme. Aha. Vlastně jsme začínali jakoby na novo. Ale když jsme zabrousili do té minulosti, to si pamatovala náramně. A třeba příběh mý paní, o který jsem točil já ten dokument, tak ten byl, ona mi zemřela před natáčením, těsně před natáčením zemřela, ale my jsme v té rodině díky tomu natáčení odhalili neuvěřitelný archiv filmových materiálů, který natáčel její manžel o ní. A to od roku 1937 nebo 35, kdy dostal on kameru od svého dědečka a začal točit. A ty filmy, když jsme třeba je nechali přepisovat, tak o ně projevili zájem různý archivy, protože oni zaznamenávali dobu třeba, kdy ten pan, on byl lékař, on třeba vyjel do Egypta a máme úžasný záběry z Egypta z roku 36 nebo 37, jo. Kdy v Gíze jezdí tramvaje, jo, kolem pyramid například. Jo. A vlastně pro mě to bylo úžasný v tom, že já jsem přetavil ten její život do těch dokumentů a zaznamenal jsem ten vznik té lásky až do roku 1945, do konce války. A bylo to ještě tak, že ona měla úžasný archiv, schovávala dopisy. A ty dopisy mezi nimi, když byli v tom mileneckém vztahu, tak načetla Dana Kolářová a Viktor Preiss. Jako komentář, ale není to komentář, je to vlastně umělecká disciplína, to je jako umělecký přednes, protože oni si krásně psali. Ta doba nesla sebou nádhernou češtinu a to je taky slyšet v těch dokumentech, že oni nádherně mluví. Jo, že... Ještě... Teď možná trochu změním téma, aby jsme probrali všechno. Mě by ještě zajímal tvůj projekt výstavy ve Vlacích, kde vlastně ty výstavy se týkají genocidy obecně, takže, ale týká se to teda hlavně teda tý druhý světový, nebo o čem to tak, přesně? Tak my jsme v roce 2012 založili s mým kolegou výzkumné centrum archeologie zla s projektem Centrum studií genocid Terezín. A v roce 2012 taky vyjel vlak Lustig, což bylo představení modlitby pro Kateřinu Horovicovou, což bylo úctění památky Arnošta Lustiga. My jsme s divadlem Pod Palmovkou zdramatizovali Kateřinu. Mě máš teda mimochodem s ním velkou fotku ve vedlejší místnosti. Ano. A my jsme byli velký přátelé. A my jsme vlastně, když v roce 2011 zemřel, tak jsme připravili v roce 2012 tenhle projekt, který se zdál, že bude jeden rok a ještě to bylo v létě a bál jsem se, že na to nikdo nepřijde. No byl to úplná, to byl prostě smršť, která se odehrála kolem vstupenek na to představení. My jsme stáli na nádražích, tam se odehrávalo za blížného provozu to představení ve večerních hodinách, ale během toho ještě byly dopoledne, protože to byla historická souprava, otevřené
otevřený v historických vagónech výstava a kino. Takže jsme tam promítali dokumentární filmy a výstava, která se věnovala právě období holokaustu. No a z toho jednoho ročního projektu se stal pětiletý projekt, který projel většinu nádraží velkých v České republice, ale kromě České republiky dvakrát projel Slovensko a dvakrát Polsko. Takže jsme hráli i v Osvětimi, v Krakově, v Lodži, ve Varšavě a na různých jiných místech. No a z toho vlastně vznikl teď projekt, který se jmenuje, tohle se jmenovalo Vlak Lustig, a teď jsme vlastně v tom našem centru studií genocid Terezín, kde máme centrálu v Terezíně, kde vytváříme stálou expozici o genocidním násilí, o genocidách jako o součásti vývoje lidstva, protože genocidy byly, jsou a budou. To je prostě podstata člověka, je taková, bohužel, že v sobě má tohle peklo a to zlo. Takže my jsme vytváříme stálou expozici v budově Vízrova paláce v Terezíně, která se jmenuje Undemalum. A v době covidu nás napadlo vlastně navázat na Vlak Lustig tím, že když vlastně přijde taková epidemie znovu a ti lidé se nebudou moci k nám dostat, tak my vypravíme vlak a pojedeme za nima. Takže vznikla myšlenka vytvořit expozici mobilní, která letos poprvé vyjela na jaře svou jarní částí a teď na podzim svou podzimní částí za školáky a studenty střední škol, za školáky druhého stupně základních škol, to znamená 8. a 9. třída a středních škol, s projektem Vlak Lemkin se to jmenuje. Vlak Lemkin o Rafaelu Lemkinovi, což je takový guru našeho centra, to je člověk, který připravil a vytvořil úmluvu mezinárodní o trestání a předcházení zločinu genocidy, která byla přijata 9. prosince 1948 valným shromážděním Organizace spojených národů. Jako první lidskoprávní úmluva mezinárodní, která je zařazena do mezinárodního práva. A Rafael Lemkin byl polský právník, který se narodil na přelomu 20. 19. století a ten člověk byl od prvopočátku, úplně už jako dítě, se setkával, protože on byl Žid, s nespravedlností, která nebyla potrestána. Takže v něm rostlo přesvědčení, já se stanu právníkem a já potrestám tyhle zločiny. A vycházel z genocidy Arménů, která byla velmi dobře popsaná a na ní vlastně vystavoval ten svůj projekt odsouzení těchto zločinů a pojmenoval, on je taky tvůrcem slova genocida, takže on to slovo vlastně dostal do mezinárodního práva a vůbec do široké souvislosti s vyvražďováním, hromadným a masovým vyvražďováním lidí nebo nějakých komunit nebo nějakých skupin obyvatelstva, která je tímto způsobem vyvražďována. A popsal přesně ty skutky a jakým způsobem mají být trestány. No a během druhé světové války on emigroval z té části Ukrajiny, tehdy Polska, ale dneska je to Ukrajina, Lvov, tehdy se to jmenovalo Lemberg, to byla polské území. No a emigroval jako jediný z jeho rodiny. A 92 tuším členů rodiny jeho zemřelo v koncentračních táborech. Takže on jediný se zachránil a po roce 45 tím, že zase se i v těch Spojených státech dostával k tomu mezinárodnímu právu, tak se stal asistentem amerického prokurátora v Norimberském procesu Richardsona a snažil se tam prosadit už v tom Norimberském procesu, že budou odsouzeni ti zločinci podle té jeho úmluvy, kterou už připravoval. Mezinárodní soudní tribunál odmítl tu jeho koncepci s tím, že budou souzeni podle zločinu proti lidskosti. No a v roce 1948 to teda přijímá valné shromáždění a součástí dneska je to vlastně třeba rozsudku bývalých zločinů v Jugoslávii, v bývalé Jugoslávii, kdy se rozpadla, takže Mezinárodní soudní dvůr v Hágu soudil už podle jeho úmluvy ty odsouzené zločince z Jugoslávie. To je neuvěřitelný, kolik toho všeho víš. Já teda diváku musím říct, že ty máš obrovskou knihovnu, spoustu knih.
a zaujala mě složka s názvem Magnesia litera. A ty jsi vlastně i spoluautor právě týdlen z té literární soutěže. Tak mě to zajímá, no, jak se s tomu dostal. Nebo... Tak v roce, teď nevím, který to byl zrovna rok, ale byl to nějaký rok. Já nevím, kolikátej už je ročník Magnesia litery, já bych se musel podívat do těch papírů. Jsme se domluvili s určitou skupinou našich kamarádů, že se necháme inspirovat jak britskou cenou, tak to je jmen Bookerova cena, tak i cenou německých knihkupců, která tady chyběla. Tady byl Pen Club, tady dával cenu, nebo jiní dávali ceny, ale vlastně taková jako velká prestižní cena za knihy, za knižní umění vlastně neexistovala. A tehdy jsem se spojil s Pavlem, a teď si nespomenu jméno, s autorem, vlastně dneska vlastně člověkem, který tu cenu propaguje a je stále v tom výboru, který uděluje cenu a je vlastně současně majitelem té společnosti. Asi to je obecně prospěšná společnost, kterou my jsme tehdy zakládali. A tehdy paní Kantůrková na ministerstvu kultury, my jsme hledali podporovatele, protože to samozřejmě všechno něco stojí. A já jsem se znal s paní Kantůrkovou a ona byla tehdy šéfkou odboru knižní kultury na ministerstvu kultury. A ona řekla, my máme státní cenu, a je tady ale zájem z Matonky, že by chtěla podporovat knihy. A my to odmítáme. Tak vlastně jsme se dostali k té Magnesii liteře. A vlastně s tím Pavlem jsme začali připravovat a obcházet všechny ty literární svazy a instituce, aby se zúčastnila, byly součástí té ceny a výboru, který uděluje tu cenu. Takže my jsme přesvědčovali Pen Club, pak svaz spisovatelů, obec spisovatelů a tak dále. Všechno to mravenčí práci jsme vlastně obcházeli a přesvědčovali jsme, nechtělo se jim do toho, že mají svoji cenu a že nechtějí jinou cenu. A já jsem opravdu jako hodně agitoval. Takže se nám nakonec podařilo i přesvědčit ten Pen Club nakonec, který do toho vstupoval jako svými personáliemi, které pak byly v tom výboru pro udělování těch cen. No, ale nakonec to dopadlo tak, že jsme se s tím Pavlem rozešli. Prostě nastala taková situace, kdy jak bych to řekl, kdy jsem se ocitl v na takový jakoby pro ně černý listině, že tam nemůžu být najednou. Tak to mě překvapilo, říkal jsem, jak je to možný. Stala se věc, že tehdy probíhala krize České televize. A já jako člověk, který prošel listopadem 80, byl jsem ve stávkovém výboru na DAMU, mimochodem Iva Čepková se mnou udělal v Paměti národa rozhovor, chtěla to nazvat první student, protože podle ní jsem přečetl, a je to i historický fakt, první prohlášení studentů a výzvu k okupační stávce 18. listopadu odpoledne v Realistickém divadle, dneska v Švandově. Takže jsem byl takovým jakoby pro ní hrdinou a já jsem vždycky se zastával nějakých jakoby momentů, kdy mi to přišlo nespravedlivé. A tehdy jsem se zastal, protože můj kamarád Antonín Zelenka, novinář, v té České televizi fungoval a zavolal mi, jestli bych je nepodpořil. A já jsem Tondu znal jako čestného člověka. Nikdy pro mě ten Tonda Zelenka nepřišel člověk, který by byl nějakým způsobem podlej a nečestný a tak dále. Tak jsem řekl, jo, já to sleduju a mám na to svůj názor a já vás podpořím. A vstoupil jsem do toho děje té České televize jakoby na špatné straně pro některé, kteří se mi posléze po letech začali omlouvat a já jsem říkal, no řekněte to veřejně, neříkejte to mně. Čiže to mě jakoby v očích těch lidí poškodilo a nemohl jsem být v tom výboru. A já říkám, ale proboha, jsme v demokracii, já si přece můžu postavit za kohokoliv. A nemůžu být přece diskriminovaný za názor. Teď proti tomu jsme vlastně bojovali. Tohle přece není možný takovým způsobem dneska, když se člověk občanské angažuje. Ať je to na té nebo na té straně, ale přece pro Boha to není zločin.
To není jako, že jsem se postavil tady za NSDAP například, jako za nějaký... Ne, to byly dva názory, názorové proudy, které rozhodovaly zase nějaký skupiny lidí. Ten jo, ten ne. To přece neexistuje. Jo? Čili takhle to dopadlo. A vlastně po letech, když se s tím Pavlem setkáme, tak mě to trošku mrzí. On taky tak trošku uhejbá očima. Je trošku, vždycky je to takový zvláštní, když se potkáme. My se nescházíme, ale potkáme se náhodně třeba. Jo. Je to zvláštní. No. A sleduješ teď tu současnou Magnézii? Tak myslím si, že se to dostalo někam jinam. No. Že to už není, že se to stalo takovým komerčním projektem oproti tomu původnímu, co jsme chtěli. Asi tak. Což tak... mnoho projektů tímhle způsobem končí, že se jakoby zkomercionalizujou a stane se z toho vlastně biznis trošku. No. Tak jo, tak my jsme se dostali už nakonec, ale neprobrali jsme teda spoustu věcí. Já jsem se chtěla zeptat, vlastně, protože jsi primárně herec a učíš herectví na... To je novinka. To je novinka. Na jaké škole? Na vyšší odborné škole herecké v Michli, která tady ale už funguje 30 let, ta škola. A kamarádka mě požádala, že jí odešel vlastně parťák, jako vždycky jsou dva pedagogové na ten ročník, na 10-12 lidí. Tak mě oslovila, jestli bych s ní nechtěl. A už jsem si vzpomněl na jméno toho Pavla. Pavel Mandis se jmenuje. A tak mě oslovila, jestli bych jí nepomohl. Tak jsem si říkal, dal jsem si nějaký čas na rozmyšlenou a říkal jsem si, bylo by to zajímavé. Možná po těch mých 33 letech od absolutoria Adamu jako vystoupit tady a začít připravovat tu mladou generaci. A tak jsem na to kejvnul a baví mě to ohromně. Tady se na to připravuju vždycky. Zavedl jsem tam i takový kurz filmového herectví teď s těmi mými prváčky, takže jim pouštím filmy, které pro nás znamenají Zlatý fond české kinematografie novou vlnu, takže se s nima bavím o těch filmech a vlastně na těch filmech ukazuju to dobový, ten dobový styl herectví, jak se hrálo. Například teď jsme probírali Miloše Formana, taky vlastně to zapojení neherců do filmu. A... Ve kterém jsi hrál v jednom filmu, že jo? Jo, taky no. Ale to už byl jiný film, to už byla americká velká produkce Amadeus, což bylo teda opravdu nádherný natáčení. Já jsem v roce 1984 byl vybrán pro roli asistenta Mozarta, France Xavera Siesmayera, takže jsem s tím filmem po mým úplně neočekávaným vstupu nějakého komparzisty Trhana v tom filmu, tak si mě vybrali potom pro tuhle roli a byl to pro mě úžasný zážitek, který i pro mě tehdy předznamenal ten listopad 82, protože už jsem si říkal, tady se něco děje, tady se něco holo, tady prostě Miloš Forman natáčí v Praze člověk, který nemyslitelný, aby emigrant tohoto formátu ještě tak světového významu mohl v Čechách točit film. Takže jsem si říkal, něco se děje. A samozřejmě 84 rok a do 5 let to tady bylo. Takže to bylo takové zajímavé setkání. Pro mě teda neopakovatelný, úžasný a který mě taky vlastně přivedlo k tomu herectví a k tomu, že jsem chtěl dělat divadlo. Tak jo, tak já moc děkuju za povídání. Bylo to hrozně zajímavé. Jak bys si to mohla povídat dál, ale... Máme tady nějaké já limity. Já rozumím. A děkuju za tu možnost zase tobě, že jsem mohl něco sdělit. Tak jo, tak díky a loučíme se s diváky. Taky, loučím se. Hezký den. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.